Zdravím vás, moje milí, z mokrého Essexu. Jaké je vaše ráno? Doufám, že se máte dobře. Tak se pojďme podívat, co nám karty chtějí říci. Dnešní výběr karet bude na téma mám se s ním nebo s ní znovu sejít? A co bude dál? Nakonec odpovím vaše otázky ze včerejších komentářů. Takže, co nám karty chtějí říci dneska? Jaká je energie okolo nás? K čemu je dobrá energie? Osm mečů, páže hůlek a osm pohárů. Těch osm mečů, to je o karta o něčem, že se o nějaké blokaci, neschopnosti jít udělat ten krok dopředu, i když to cítíme, že ten krok dopředu potřebujeme udělat. A je to o tom, že to cítím už hodně dlouho, že máme pocit, že nějaká emoce v nás nás blokuje, ať je to pocit viny, nedostačujícího sebevědomí, toho, že si nedovedeme říct o své potřeby, té představy, že tohle je naše role. A tady s tím okem je to jako dneska a máme, ta vyšší síla nám dává tu energii se na tu naši situaci podívat jinak. A udělat, tady je páže, to je hravá energie, dobrá zpráva, pocit toho, že uděláme, můžeme udělat ten krok dopředu, i když se nám to zdá, že to je riskantní, a přesto dneska je na to ta dobrá správná energie uníst ten risk, aniž bychom věděli, že to dopadne tak moc třeba pozitivně, jak bychom si přáli. Ale je tady cesta, je tady posun, je tady uvolnění, je tady zlepšení, je tady odejítí od něčeho osm pohárů, je tady odejítí od něčeho, co už nás emocionálně nenaplňuje. Vyřešení problémů z minulosti, vyřešení problémů, které nás blokují emocionálně, to znamená, dobrý den je dneska pro mluvení, pro konverzaci s někým, s kým si potřebujeme vyřešit dlouhodobé problémy. Tam je ten dneska je ta možnost dobrého výsledku, posunu, uvolnění, vysvětlení něčeho, co nám opravdu tak jako sedí na tom našem, nás blokuje, sedí na tom srdci doslova. Je to udělání něčeho, co nás posune na další cestu, emocionálně. Abychom se cítili líp. Tady začíná takový ten předzvěstí dneska toho pondělního, ty pondělní změny. Se tam ještě pro radu. Jsou to osmičky, takže to pohyb. Potřebujeme dneska ten pohyb. Když půjdeme s tím pohybem, tak se nám to uvolní. Vystoupení, přátelství. Opravdu jako odhodlat se vyřešit ty problémy. Nalezení podpory s lidmi, s kterými jsme si blízcí nebo s přáteli. A máme tady, znovu to je ta karta, máme tady pomoc.
od vyšší síly. Jo, ta nám pomůže. Ta nám pomůže, když uděláme ten krok, když se dáme do pohybu. Když se nebudeme obávat vyřešit ty dlouhodobé problémy. Když se prostě zeptáme. Tak. Osumeču pro ty karta. Mám se s ní nebo s ním setkat? Mám se s ním nebo s ním setkat, znovu sejít? Páže poháru. Mám se s ní nebo s ním znovu sejít? A osm poháru. Takže pro ty, co si vybrali osm poháru, tak se zeptám, jak se cítí, jak se vaše osoba cítí. Vaše osoba něco drží, jo. Se necítí dobře, je tady takovej pocit ztráty, ztráty toho, co jí, co měla, jo, ona to chce nazpět, ta vaše osoba. Ono se na to cítí, ono potom touží. Ona se cítí opuštěná. Ona touží po té lásce. Jo? Ale tady je takový pocit, jako by tu lásku vzala jako, brala jako něco, co může vlastnit. Jo? Jako kdyby se na vás dívala jako na ne na osobu, která má své potřeby a svoje přání a svoje zájmy a potřebuje svůj prostor, ale na někoho, kdo jí prostě patří, jako tady drží tu svou tašku, jo. To je, jak se cítí, jako já to chci nazpět. Já vás chci nazpět, abych to prostě měla, abych se ta vaše osoba, aby se cítila prostě dobře, spokojená a šťastná. Tak se cítí. Proč se s vámi chce sejít? Já se teďka na to ptám jako z pohledu té vaší osoby. Proč ona se s vámi chce sejít, jo? Připadá se jako oběť, jo? Připadá se jako oběť a je nešťastná. Něco udělala, něco prostě řekla, něco udělala, teďka toho lituje. Něco řekla třeba v afektu, ve frustraci. A teď je jako, já jsem to řekla, ale já jsem takhle ani nemyslela. Nebo nemyslela. Já to chci změnit, já tě chci nazpět. Já tě chci nazpět, já chci nazpět ten náš vztah. Já jsem prostě, já mám jenom... to takhle vidí, jo, jako já něco řeknu a pak to ani takhle nemyslím. To je prostě ten můj vztek, ta moje nevyváženost ve mně, ta moje neschopnost si říkat a vyjádřit svoje přání takovou normálnější nebo mírnější nebo obyčejnější prostě cestou. Mně se to prostě jako kdyby se to v té vaší osobě nahromadilo a pak prostě vybuchla. Místo toho, aby postupně
Vždycky, když se jí něco nelíbí, je nespokojená, chce něco jinak, aby to řekla. To mlčí, nic nedělá, najednou vybuchne. Jo? Ona si toho vědomá, ona říká, tak jako já jsem to, tak jako vždycky potom, já jsem to nemyslela, já jsem to takhle nechtěla, to prostě jenom tak jako přišlo, proto se chce přijít. No a co se stane, když se s tou osobou teda setkáte, odpovíte na ten e-mail, na tu zprávu, budete s ním mluvit, co se stane, jak je z toho, jak to dál bude pokračovat, to vaše setkání. Já si myslím, že tohle ta vaše osoba dělá opakovaně, jo? Že to není poprvé, co prostě se tohle stalo. Že to je dlouhodobý, že to je v ní takové. Tři poháry, 8 mečů, 10 pentaklů. No stane se to, že té osobě se uleví, jo? Že se jí uleví ten pocit, že tu jste pro ní. Jo? To její bolest, kterou teďka má, bolest, že je prostě sama, jo? Že je v oběť, že je opuštěná, že je frustrovaná, že se trápí, že byla nepochopená, tak to se jí tak jako uleví. Jo? Vědět, že jste jí přijala, nebo přijal, že jste jí odpustil, jo. A to si uleví, to se zase prostě tak jako oklepe, vydá se na svou cestu. Ale nevidím tady, že by dělala nějaký jako hluboký prostě hluboký změny v sobě, který potřebuje udělat. Tohle je hluboko v ní a tohle potřebuje změnit. No. Takže já se můžu zeptat na radu, co mám kartičky poradění, abyste dělala nebo dělal. Karty tady 8 pentaklů, 4 meče a umírněnost. Tady říkají, že jestliže se sejdete s tou osobou, budete s ní mluvit, tak potřebujete té osobě říct, že to takhle nechcete, že máte jiný představy o vztahu, že nechcete, aby tohle takovým způsobem pokračovalo, že jestli se nezmění, tak nemůžete s tou osobou mít dlouhodobý plány a že spolu sice zůstanete v kontaktu, ale že budete v trochu jiný pozici, jo? Protože to, co dělá, nepřináší do toho vztahu prostě štěstí, lásku, balanc, jako tu umírněnost, jo? Že vaše duše trpí, vaše pocity trpí. A potom trpí vaše tělo, jo? Že tenhle vztah prostě vás nedělá šťastnou, že to není to, jak byste takhle ten vztah představovala. A navrhněte té osobě 4 meče. To znamená nějaké léčení. Nějaké léčení, nebo že nebudete pro tu osobu v té stejné roli někoho, kdo tu osobu drží prostě dohromady, stará se o ní, toleruje naprosto všechno, že
nechcete být v téhle roli, že vám to nepřináší to štěstí, že vám to ubírá zdraví, že chcete změnu. Že chcete od té osoby, aby udělala ve svém chování změnu. A jestliže to není schopna udělat sama, takže by bylo dobré, aby jí někdo pomohl. A potom, že s tou osobou jí budete pomáhat, že při ní budete stát, ale že musí udělat nějaké změny ve svým způsobu života. Takže páže hůlek, tady mám někoho, kdo je v pohybu hodně, mám se s ní nebo s ním znovu sejít. Takže pro ty, kteří si vybrali tu páže hůlek, jak se má jejich osoba? Tak, jak se má vaše osoba? Osm hůlek, král poháru, sedm pentaklů. No jo, vaše osoba má tady takovou nervózní, frustrovanou energii, protože by se chtěla dát do pohybu, chtěla by mluvit, chtěla by komunikovat, chtěla by změnu, ale je nevyvážená, neklidná, frustrovaná. Není dobře, vidím tady nějaký ryby, nějaký znamení ryb tady vidím. Jakoby ty vaší osoby, ty emoce jí táhly dolů, jo. Ta vaše osoba tu má touhu, jo, po vás, touží po vás, ale čeká taky, je nervózní, čeká, jak na vaši reakci, jo. Nemá to prostě, je v takovým, nemá plán. Proč se s vámi chce sejít? Ona chce to je opravdu někdo, kdo se chce uvolnit z toho vztahu, jo. Kdo se chce uvolnit tu vlastně paradoxně hledá, co se stalo, proč jste se rozešli, on to nepochopil. Jo. On hledá nějaké vysvětlení, co se stalo, aby to mohl ten vztah nějak uzavřít a jít dopředu se svým životem. To je spíš někdo, kdo si neví rady. A teďka je to taková chvilková emoce v něm, nebo v ní. Jo, takovej jenom prostě záchvat, jestli vlastně pro něj máte nějaké odpovědi na ten jeho neklid, jo, na to jeho hledání, na tu jeho zmatenost, na to jeho tápání. Na jednu stranu chce být volný, svobodný, dělat si, co chce. Na druhou stranu mu chybíte. A to jsou tyhle dvě protikladné energie. Jo? A tak prostě se rozhodl, že to zkusí. Jo? Že to zkusí, co vy na to. Co vy vlastně chcete. Jestli kde jste, co je s vámi. Jo? Jestli vy můžete prostě nějakým způsobem ho nasměrovat. Já tady nevidím, že bych chtěl nějakou jako
budoucnost nebo stabilitu z toho vztahu. Tak, a jak to dopadne? Já mám tady to S, tak já budu s tím Sem. To znamená, to dopadne tak, že tomu dáte novou další šanci, ale že stále zůstanete v takový té energii, jste spolu, ale je tam nějaký problém, jo. Není to takový klidný, vyvážený, rovnocenný, něco vás tam blokuje, je tam neuvěřitelná touha, je tam sexuální touha, je tam potenciál pro to, aby ten vztah mohl se dál vyvíjet. Vždycky tam byl ten potenciál, ale ten váš partner se neví, vám neřekne, co vlastně chce, kde je, co vlastně je ta jeho představa o tom vašem vztahu, ta prostě budoucnost. Tohle mi připadá jak někdo, kdo má takovou měnící se náladu, je to takový vztah, nevztah. On po vás touží, no, on vás chce znát, on chce být s vámi, ale na druhou stranu vám nedává nic, co by určovalo k tomu, že to je pro něj vážný nebo seriózní, nebo že to má nějakou budoucnost. Jo? Je to takový prostě volativní, mlhavý, začátek, pak je ten konec, jo. Začátky a konce, jo, to tady cítím od tohohle, od téhle osoby. Tady zase ta karta milenců je otočená, to je taky karta blíženců. Ten vztah je, tam není dostatečně naplněný, ty vaše emoce, tam není dostatek lásky, tam není dostatek soucitu, tam není dostatek citu ze strany té vaší osoby. Jo? Ten vztah, jestli si přejete mít takovýto vztah, který je vyvážený, rovnocenný, který má budoucnost, kde je dostatek lásky a soucitu, kdy opravdu, opravdu, opravdu se můžete spolehnout na toho partnera, tak to tady od tohohle partnera to tady nevidím. Takže to na vás, jaký vztah vlastně, jestli chcete mít vztah, nevztah, nebo jestli to chcete ukončit. Tak, a mám se s ní, nebo s ním znovu sejít? Tohle je 8 pohárů. Tak. Jak se cítí vaše osoba? Jak se cítí vaše osoba? Vaše osoba, dva poháry. Vaše osoba se cítí tak, že chce lásku, chce váš vztah,
chce být milována, chce být s vámi ve vztahu, chce ten rozchod, chce to změnit. Tam. Chce to změnit. Touží po vás, chybíte mu nebo jí. Chce zpátky do toho vztahu. Cítí to tak. Ups, cítí to tak. Tak a proč se teda s vámi chce sejít? Co vám řekne, proč se s vámi chce sejít? No, tady je šest pohárů, král hůlek a ten poustevník. Tady je láska, tady je touha, tady je vášeň, tady je to, aby vám ukázala, že jí chybíte. To může být i někdo, komu chybíte dlouho. To je někdo, kdo byl o tom vztahu hodně přemýšlel, kdo dělal takovou reflexi v sobě, kdo se hledal, kdo analyzoval ten vztah, kdo se tak jako odloučil do ticha, do klidu, aby našel vlastně se. To je někdo, kdo na sobě hodně pracoval. A kdo chce nazpět tu lásku? Kdo chce nazpět vaši lásku? Kdo chce nazpět být s vámi ve vztahu? No. Vidím tady býka, energii býka, energii pany. Kam to povede? Kam to povede? Povede se k tomu, že přijmete tu nabídku. Ale přijmete tu nabídku, začnete myslet o tom vašem vztahu jinak. Jo? Začnete o tom myslet, co pro vás ten vztah ve vašem životě znamená. Je tam taková obrovská změna si vlastně uvědomit, co ten člověk pro vás v tom vašem životě znamená, jaký vliv na vás má, jaký druh vlastně člověka to je. Vy o tom budete hodně o tom budete uvažovat. Budete uvažovat i o minulosti. Jo. Povede to vás to k tomu, že si uvědomíte, jak se choval k vám, když jste mu dala vlastně ty svý city, nebo dala ty svý city, jak s nima nakládal. Já mám tady tu sílu a ona je otočená, jo? To znamená, že hodně budete zvažovat, kolik mu dáváte vlastně síly ve svém životě. No? Síly, co se týká vás, jak moc vás svým způsobem ovlivňuje. Jestli nenastal čas
abyste mu dávala míň, abyste s ním byla ve vztahu, abyste byli spolu, ale abyste si nechávala nebo nechával víc síly. A nedával úplně všechno do toho vztahu nebo týdle osobě. Já. K tomu to povede. Nad tím začnete uvažovat. Nad svou vlastní mocí, jo. Jak prostě, co jsou pro vás, co vy sama prostě, vy sám potřebujete v životě, jaký jsou vaše potřeby, koho, když jste ve vztahu, koho upřednostňujete, jestli toho vašeho partnera, nebo sebe, nebo vůbec pro sebe nemáte čas, když jste ve vztahu. To vám tady bude procházet hlavou. Asi tady vypnu tuhle reklamu. Se omlouvám. To vám tady bude procházet. Tak a jaká je tady rada? Promus. Tady je ten král pentaklů. Potřebujete, najděte svoji stabilitu, svoje centrum. Uvědomte si, než vstoupíte s touto osobou zase do vztahu, kdo jste, co jste, co jsou vaše vlastnosti, na co, co jsou vaše hodnoty, co opravdu, opravdu potřebujete. A pak se posuňte do toho pomalu. Pak se posuňte do toho vztahu. Z té pozice, že vědění, kdo jste a co chcete a co jsou vaše priority. A pak se posuňte do tohohle vztahu. Takže, to je to, co pro vás mám. Doufám, že to pomohlo. A teď se podívám na vaše otázky. Takže, jak se bude dál vyvíjet náš vztah? Jsem blíženec a on je dík. Jak to bude dál? Jsem blíženec a on dík. Takže vy jste spolu, ale tam dojde k nějakému nedorozumění, nedohodě, kdy ten jeden z vás bude mít trochu velmi jiné představy. Může to být nějaký konflikt. Je to taková energie, kdy si ten jeden z vás neříká, tak úplně nevidí tu situaci takovou, jaká je. A k tomu se potom přidá taková neklidná energie. Jo? Ten druhý potom bude čekat, co bude. Na poháru, eso poháru, 8 mečů. Já tady vidím, že uděláte nabídku téhle vaší osobě, tomu panu Bíkovi, uděláte nabídku, nabídnete mu svou lásku, svoje pocity, ale tím pádem se v životě dostanete, vy to víte, jo, vy si potom zastavíte tuhle nabídkou své lásky, si potom zastavíte něco ve svém životě. Něco prostě, potom je ten prvotní konflikt.
jestliže budete s touhle osobou, s panem Bíkem, tak vám v životě jiná věc uteče. Přeruší se ten proud, budete se opravdu cítit zablokovaná v tomhle vztahu. Jestli v tom vztahu budete chtít pokračovat. Ty karty vám tady říkají, co se stane. Takže teďka, jestli mě posloucháte, tak tady, jestli máte možnost mu nedávat tu nabídku. Proč přestal komunikovat? On berán, já bík. Tak proč pan Bík přestal komunikovat? Proč pan Bík přestal komunikovat? Tady je pan Bík změnil svoje plány. Nerozhodnul se naplnit to, co slíbil, ať se to týká budoucnosti. Ať se to týká prostě spolupráce, ať se to týká nějakých finančních věcí, plánů do budoucnosti v tom vztahu. Protože pocítil, že ten vztah mu dal, mu splnil to, co potřebuje. A že dosáhl toho, co chtěl, a vydal se na cestu. Vydal se na cestu přes daleko, daleko i přes vodu s tím, co si odnesl z toho vztahu. Já kozoroh, on pana, bude s ním vztah? Já kozoroh, on pana, bude s ním vztah? Jo, budeš toho vztah. Budeš toho vztah. Vy se nějakým způsobem dostáváte do situace, kdy řešíte nějaký nedostatek něčeho. Teďka. Já. To může být cokoliv, to nemusí být jenom finance. Jo, nedostatek, necítění se nejlíp, nevyváženosti, a ten vztah vám pomůže, vám obou přežít tohle období, najít tu víru, najít tu motivaci, najít to léčení. Tím, že spolu budete, tak se najdete. Jo, má to vztah. Bude z toho vztah. Kdy a jakým způsobem dostanu sílu a odvahu opustit vztah s Bíkem? To je z e-mailu. Kdy a jakým způsobem dostanu sílu a odvahu opustit vztah s Bíkem?
potřebujete zastavit, zhodnotit svoji životní situaci a udělat jasný a zřetelný rozhodnutí, kam dál, jakým způsobem se vydat, co chcete, kam chcete jít, chcete se přestěhovat, chcete začít chodit do práce. Tady pětka pohárů, jo, uvědomte si, že když procházíte těma změnama, že když něco končí, tak vás čeká smutek a bolest. A ty karty říkají, nedívejte se dozadu do toho, co bylo, jak jste se cítila, když v tom vztahu byla to, co on říkal, láska, takový to bombardování, který těma projevama lásky, kde jste se cítila jako někdo speciální, kde jste se cítila, že nikdy nikdo vám tohle neukázal, takovýhle projev lásky. Teprve později jste přišla na to, že on to vlastně jenom hrál, že to byla jenom jeho způsob manipulace, aby jste ztrátila vlastně svoji sílu. To, na co teďka přicházíte, je tohle a je to samozřejmě velmi bolavý. A ledá se to překonat, když se budete dívat do budoucnosti, když si budete věřit. To, co potřebujete udělat, se neopírat o něj, on vám rozhodně nepomůže, potřebujete to udělat sama. Tady máme takovýho někdo, kdo si prostě na tom obrázku, kdo si prostě bere ty meče a odchází. Takže udělejte si plán, kam jdete, kdo by vám mohl pomoct, kdo by vám z vaší rodiny mohl pomoct. Najděte si podporu, najděte si pomoc pro to, aby s vámi někdo mluvil, aby vám někdo s vámi prošel tou cestou, co se stalo s vaším manželstvím, co se týká citů. A potom jako tato postavička veme ty meče a vykrádá se ven, plánujte si budoucnost. Udělejte si obrazy v hlavě, jak chcete, aby ta budoucnost vypadala. Co je pro vás prostě štěstí? Co je pro vás spokojenost? Jděte za tím. Přesuňte se. Jo, přesun. Nejen fyzický přesun. Jo, to jste vy, to jsou ty děti. Tady vám někdo pomáhá, já vím, že máte rodinu. Najdete lásku, najdete štěstí. Uklidníte se. Co nejdřív. Takže to je to, co pro vás mám, můj milý. Doufám, že to pomohlo. Já vám přeju krásný den. Těším se na vaše komentáře, těším se na vaše e-maily. Děkuji moc za ně, moc mi pomáhají. Děkuji za tu krásnou energii. Velmi se omlouvám, jestli jsem někomu neodpověděla. Včera jsem toho měla hodně, ale dneska to všechno doodpovím. Takže mi napište, je to jahodový tarot Gmail. Jestli chcete soukromý výklad, tak si ho můžete objednat na mém webu jahodovýtarot.cz nebo mi pošlete e-mail. Já vám samozřejmě velmi ráda odepíšu, přijímám objednávky. Ještě jednou, krásný den, uvidíme se zítra. Napište mi, na jaké téma chcete udělat výklad. Opatrujte se, na shledanou.